kanalizací České republiky. Děkuji za slovo. Dobré pozdní odpoledne, dámy a pánové. Já jsem si taky připravil nějakou krátkou prezentaci. Asi vás teď zavalím nějakým množstvím čísel, ale myslím si, že je dobré je navnímat, protože obor, který naše sdružení reprezentuje, je oborem, který teda vyrábí pitnou vodu. Hned poprosím o první slide a přejdu rovnou teda do té spousty těch čísel. Abychom si uvědomili, počet obyvatel České republiky zásobovaný z veřejných vodovodů je teda víc než 10 milionů obyvatel. Ročně vyrábíme skoro 600 milionů kubických metrů pitné vody. Vidíte, z toho spotřeba domácností je nějakých 330 milionů kubíků. Specifická spotřeba na osobu a den je 89 litrů. To, prosím, toto číslo si zapamatujte, protože s ním ještě budeme dále pracovat. Vidíte ztráty pitné vody v trubní síti, 95 milionů kubických metrů a je to 15,8%. U tohoto čísla se také pak na chvíli zastavím. A jenom zdůrazním, že naši členové, to znamená členové našeho sdružení, vyrábí z těch 10 milionů kubíků pitné vody 91% a 85% obyvatel je napojeno na kanalizační sítě a na čistírny odpadních vod a z těch 85% naši členové 98% vody čistí. Takže a ještě řeknu jedno číslo. My máme 111 členů a těch 111 členů teda vyrábí takovéhle množství pitné vody a množství vody čistí, ale řeknu hned na to další dvě čísla. Vlastníků vodohospodářské infrastruktury v České republice je víc než 6 tisíc a provozovatelů vodohospodářské infrastruktury je víc než 2700. Tak jenom, abyste si uvědomili rozsah té činnosti. Prosím další slide. Bavíme se o suchu a proto jsem považoval za téměř povinnost sem vsadit tento graf, tuto časovou řadu, z které je zřejmé, že mezi lety 89 a 2017 klesla spotřeba vody o více než 50%. V roce 89 byla specifická spotřeba vody na hlavu 200 litrů na osobu a den. A proto jsem říkal, zapamatujte si to číslo, nyní je 89 litrů. A prosím pěkně, samozřejmě to není na základě snížení komfortu, ale je to na základě toho, že se s tou vodou prostě daleko lépe nakládá, daleko lépe hospodaří a proto ta spotřeba je takto nižší. Prosím, další slide. Možná trošku srovnání, jak jsme na tom v porovnání zemí Evropské unie. Vidíte, jsme někde uprostřed se spotřebou 60 kubíků na osobu a rok a patříme v tomto ohledu mezi ty jaksi nejúspornější země v rámci Evropské unie. Prosím, další slide. Jsem si vědom toho, že 7 minut je strašně krátko, tak krátkej čas, tak to beru takhle rychle, ale možná to není na škodu. Vývoj ztrát trubní síti. Já se teďko odkážu na mého milého kolegu a předřečníka, pana generálního ředitele. Viděli jste vodní nádrž Želivka, 300 milionů kubíků vody, tak abychom si uvědomili, tak když se podíváte na tento graf a na ztráty
15,8 % cítit, což je skoro 100 milionů kubíků, tak nám se při té roční výrobě prostě třetina té želivky ročně ztratí. A já prosím hned další slide. Možná si řeknete, že to je velké číslo, ale když se nakouknete na srovnání zase s ostatními zeměmi Evropské unie, tak patříme mezi premianty. Pouze 4 země jsou lepší než je Česká republika a všichni ostatní jsou hluboce za námi, co se týká ztrát. Prosím, pojďme dál. Aktuální situace. Já jsem si sem připravil, jako kdybych tušil, že tu nebude kolega Danielka, nějaké údaje ke srážkám na území České republiky, ale vzhledem k tomu, že to tady zaznělo na začátku, tak já bych to možná přeskočil. Pojďme dál a ještě dál. Můžeme se k tomu, když tak vrátit, tak možnosti řešení. My jsme jako sdružení na začátku letošního roku v podstatě mezi svými členy udělali takové dotazníkové šetření a chtěli jsme vědět, jak jednotlivé vodárny na tom jsou z pohledu zdrojů, z pohledu zvládání sucha. A musím říct, že zhruba 1/3 společností z dotázaných identifikovala problém týkající se sucha a tím i návazné problémy. Ať už to byla kvantita zdrojů podzemních nebo povrchových zdrojů, musela řešit externí dodávku pitné vody, identifikovaly dopady na kvalitu. Samozřejmě nižší odběry potom mají i dopad na kvalitu v trubní síti, protože v okamžiku, kdy se vám zpomalí pohyb v trubní síti, voda se tam díl zdržuje, tím pádem je problematické tu kvalitu vody udržet. Vyčíslili jsme i finanční náklady v souvislosti se suchem. Ty byly relativně nízké, teda naštěstí, necelých 10 milionů korun. Pojďme k dalšímu slajdu. Ještě k dalšímu. Tak. Abych tady neříkal jenom čísla, tak řeknu za náš obor, jak se koukáme na možnosti řešení zvládání sucha. Jinak já si dovolím malou poznámku. Já bych velmi varoval před tím, aby jsme používali výraz boj se suchem, protože to je v podstatě boj s přírodou a to je nesmysl. My se můžeme na sucho připravit, my se můžeme adaptovat, my můžeme hledat řešení, jak ho zvládnout, ale rozhodně proti němu nemůžeme bojovat. Takže mám tady 3 skupiny způsobů, jak zvládat sucho. Vidíte zleva doprava nové vrty nebo prohlubování stávajících. Z našeho pohledu je to jen a pouze krajní řešení. Ministerstvo životního prostředí, potažmo státní fond, mají program, pan minister to často používá jako způsob pomoci obcím. Říkám, my to považujeme za krajní řešení a vždycky by to mělo být ve spojitosti s tím, že je to řešení na přechodnou dobu, protože v okamžiku, kdy prohloubím vrt, v podstatě prohlubuju ten problém, prohlubuju sucho, dělám větší exploataci těch složitě obnovitelných podzemních zdrojů. Samozřejmě jsou lokality v České republice, kde jiné řešení není možné, pak samozřejmě to řešení je třeba využít, ale říkám, je to krajní možnost. Velké soustavy. Obecně platí, já jsem ty čísla tady řekl na začátku, že problém českého vodárenství je atomizace. A ty velké soustavy
umožňují samozřejmě bezpečnější zásobování obyvatelstva a ministerstvo zemědělství v posledních letech připravuje ve spolupráci i s naším sdružením celou řadu technických opatření, tak aby si ty velké soustavy mohly propojit a v podstatě byla možnost převádět vodu a disponovat vodou tak, jak bude možné. Víte, že jsou lokality v České republice, kde je se zdroji vody problém dlouhodobý. Konec konců tady byla na začátku uvedena mapa, jak je to aktuálně se suchem. Ono to s tím velmi souvisí. A proto jedním z těch opatření je propojit ty vodárenské soustavy a převádět vodu tak, jak bude zapotřebí. Co se týká zásob vody, jednoznačně se ukazuje, že on to tady říkal, zase se odvolávám na Petra Kubalu, že roční úhrn srážek v České republice je přibližně stejný. Lišíme se v jednotkách desítek procent. Když byly velká sucha, tak třeba roční úhrn srážek byl proti dlouhodobému průměru nižší o 20, o 25%. Ale v dlouhých časových řadách se ukazuje, že ty srážky jsou stejné. Akorát v uvozovkách jsou jinak rozložené v čase a přichází v jiných intenzitách. A tady se ukazuje prostě nezastupitelnost vodních nádrží. Protože žádné jiné netechnické opatření nedokáže transformovat přívalovou srážku. A když, tak jenom do určité míry, ale potom ta voda prostě v uvozovkách bez užitku odtéká pryč. Proto je zapotřebí z našeho pohledu podívat se, vrátit se k tomu generelu těch nádrží, který tady byl, a stavět další nádrže, teda s cílem zajistit akumulaci vody pro vodárenské účely. Protože říkám, jiné řešení neexistuje. Prosím dál. Tak. Jedna věc, která tady ještě nezazněla, a to je potenciál odpadní vody. Já jsem teda přeskočil ještě tady generál lokalit pro akumulaci vody, to znamená potenciál, já jsem to trošku teďko říkal, povrchové vody z hlediska výroby pitné vody my vidíme jako důležitější z hlediska budoucnosti než exploatace podzemních zdrojů, protože s podzemními vodami začíná být velký problém. Já tady mám potom připravenou mapu nebo srovnání vývoje stavu podzemních vod, ale to když tak nechám na diskuzi, abyste viděli, jak ta situace vypadá a proč říkám, že bychom se měli v zásobování spíš upínat na povrchové vody. Prosím další slide. Tak. Plán projektu oboru vodovodu a kanalizací do roku 2030. Několikrát tady byla zmíněna mezirezortní skupina Voda Sucho. Já jsem také její členem jako reprezentant sdružení SOVAK a na jednání v červnu jsem byl panem ministrem zemědělství vyzván, aby SOVAK zkusil zpracovat přehled projektů, které se nechají zahrnout do té kategorie ke zvládání sucha. Takže my jsme to udělali a identifikovali jsme 257 projektů, které jsou v různém stupni připravenosti v celkovém úhrnu finančních nákladů za 28 miliard korun. Prosím dál. Tak.
tenhle ten slide jsem chtěl před malou chvílí, tak jsem se konečně k němu dopracoval, a to je to opětovné využití vody. To tady totiž vůbec nezaznělo zatím v podstatě. Známá věc, Česká republika je střecha Evropy, víc než 95% veškeré vody, která spadne na našem území, odtéká, a náš obor v podstatě nedělá nic jiného, než z povrchové nebo podzemní vody vyrobí vodu pitnou, tu dodá spotřebitelům, ty nějakým způsobem využijí, vrátí zpátky do toho systému, my ji vyčistíme a vrátíme ji do recipientu, do vodního toku, a odtud ta voda už potom poměrně rychle bez dalšího užitku otéká z České republiky pryč. Jinak řečeno, ten systém urychluje odtok vody z našeho území. Proto je velmi logické se zamyslet nad tím, jestli tu vodu, kterou využijeme a vyčistíme, nemůžeme znovu použít, abychom zaprvé ten odtok zpomalili, a za druhé, abychom snížili tu potřebu té vody, kterou čerpáme, a jedno, jestli čerpáme z podzemí nebo z povrchových vod. A to je to, na co bychom se měli zaměřit. V tuhle tu chvíli je v legislativním procesu vodní zákon. Je velmi zajímavé, že tam jsem zaznamenal několik pozměňovacích návrhů, které tímto směrem šly, ale pokud mám dobré informace, tak všechny tyto pozměňovací návrhy byly odmítnuty. Takže pro mě z toho vyplývá, že zřejmě ještě sucho není tak velké, abychom se tím začali velmi, velmi vážně a seriózně zabývat. Evropská unie na to kouká už trošku jinak. Už se tady definují povinnosti, které si myslím, že do 3 let skončí jaksi v nějakém konkrétním návrhu už směrnice, kterou potom budeme muset implementovat i do našeho vodního práva. Takže tím jsem určitě nedodržel 7 minut, ale myslím si, že jsem patřil mezi ty kratší řečníky, takže vám děkuju za pozornost a jsem připravený na diskuzi.